já zjistím, kdo mi s tím strojem času pomáhal ho sestavovat, ten uvidí. Takže já vás do toho pravěku pošlu, ale budete muset v každé době hledat klíč, který vám odemkne dobu další. Myslíte, že to zvládnete? Jistě. Hledejte tedy klíče, ale nesmíte zapomenout, že pravěk je doba zlá. Tam nebyla žádná legrace. Budete muset následovat život pravěkých lidí. Stavět si obydlí, získávat potravu, zbraně a hlavně oheň. Nikde nebyl ani oheň, ani světlo v pravěku. V dalších dobách už pro vás bude život o něco lepší. Budete vylepšovat své obydlí, stavět vojska a také objevovat. Potkáte se s mnohými slavnými vynálezci, ale žádný není slavnější než já, Albert Einstein. Kteří vám jistě pomohou ve vaší trnité cestě. Jakmile se opět potkáme, vaše cesta bude u konce a u mě najdete poslední klíč, kterým se dostanete domů. Otázka je, jestli to zvládnete. Ano! Tak. A teď tiše. Nyní přichází čas, abych otevřel bránu a poslal vás do pravěku. Tak, chvilku počkejte. Musíme to tady na to, aby jsme otevřeli bránu, musíme být úplně potichu. Tak, kousek brány se otvírá. A já myslím, že pomalu, ale jistě můžete po oddílech projít bránou do pravěku. Pojďte tady oddíl, projdeme bránou do pravěku a vy se na to jdete pořádně vyspat. Opatrně, ať se vám v tom pravěku nic nestane a hledejte klíče do dalších dob. Albertem si nikdo neplácá, nebo vám naplácá. Běžte se na ten zítřejší velký den pořádně vyspat a opatrně budete hledat klíče, oheň a budeme doufat, že se ještě někdy uvidíme. Ahoj. Dobrou noc. A zítra v pravěku se bude se mnou. A vy hledejte klíče, stavějte obydlí, hledejte oheň. Já nejsem z pravěku, Albert Einstein je z pravěku. Tak budeš se za ním rozhodem. Vidíš to, ještě do toho zahráme. Pravěku, na tam, pravěku, na tam. Dobrou noc, ať máte plno sil na zítřek, ať to všechno zvládnete. Bože. Jsme tu. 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 Js